vítat. Já uvedu další přednášku. Dokonce se tady v této místnosti vyřešila dvakrát po sobě bezpečnost, tak přejdeme k techničtějšímu tématu. A sice přednášku pokročilejší síťování v Linuxu. A já myslím, že to akorát tak dokončím ve 2 hodin. A přednášejícím je Ondřej Celetka. Tak jo, děkuji za úvod. Já samozřejmě Celetka jsem ze Združení CESNE, což je Združení zeměměřských škol a Akademie věd České republiky, provozující národní sítě a výzkumu. Úplně na začátek bych jako si dovolil malinko představit to Združení, takže tady vidíte vlastně mapu naší sítě, která propojuje všechna odvědí města v Česku. A nejsme jenom ta síť, děláme i projekty kolem té sítě, takové ty společné projekty, jako třeba projekt AdRoam, vlastně koordinace bezdrátových sítí, že vy jakožto studenti nebo učitelé z jedné vysoké školy můžete vlastně kdykoliv na světě navštívit jinou akademickou instituci a připojit se do místní sítě bez toho, abyste museli nějakým způsobem zjišťovat heslo a tak podobně. Zabýváme se teď hodně bezpečností, máme bezpečnostní tým CESNE CERT, který je 15 let starý, už je to vlastně nejstarší bezpečnostní tým v Česku. Máme forenzní laboratoř, která se zabývá analýzou, máme ruchem netrašení testování, a pak taky máme, staráme se o náročné výpočty, čili metacentrum, to je projekt vlastně gridového počítání, ty výpočty vyrábí hodně dat, takže máme datová úložiště, pak taky děláme v oblasti multimédií, například vyvíjíme software, který se jmenuje UltraGrid, to je open source software pro nízkolatenční videopřenosy a vysokém rozlišení. Tak, a teď pár té přednášce. Tak, co bude obsahem té přednášky? Asi všichni umíme nějakým způsobem nastavit, připojit počítač do sítě. Ten problém začne být v momentě, kdy těch sítí je víc než jedna. A najednou začneme řešit, jako kudy které teda data posílat tak, aby se dělo to, co chceme, aby se dělo. Takže to je to, na co já se chci zaměřit. Budeme si povídat o těch možnostech, jakým způsobem vlastně zapojit jeden počítač do více sítí. Takovým typickým příkladem, když se připojíte do více sítí, vlastně když to tak nevypadá, je vlastně, když pustíte nějakou VPNku, případně víc VPNek, protože vlastně každá VPNka je vlastně druhá síť, která se běží po té první síti a teď vlastně tím pádem máte počítači 10 rozhraní a chcete, aby to nějak chodili teda tam, jak chcete a ne jak to nastavíte třeba často, jo. Takže pak tady mám praktický příklad na konci, vám řeknu něco málo, jenom velice stručně o WireGuardu, což je takový teďka jako, řekněme, hypovaný VPN protokol hodně. A ukážeme si, jak ten vlastně se s tímhletím vypořádává a na závěr si nějaké demo, jestli je čas. Tak, rychlý přehled. Jak jistě víte, tak v Linuxu je několik druhů nástrojů pro nastavování sítě. Jedné jsou tam ty tradiční nástroje, které vychází vlastně z jiných Linuxů a které jsou na Linuxu už asi 20 let zastaralé. To jsou nástroje jako ifconfig, jako root, jako netstat. Proto to znamená nastavování ifconfig, nastavování rozhraní, root nastavování směrovací tabulky, netstat informace o spojení, která probíhají nebo poslouchají v sockets. Brzo je ovládání bridge, to znamená, když chcete vlastně propojit 200 megabitů, jako by to byl bridge. Tyhle ty rozhraní jsou zastaralá, je možné je používat pro ty základní věci, není v tom vlastně žádný rozdíl, není nic špatného na tom nakonfigurovat IP adresu pomocí ifconfigu oproti nějaké jiné variantě, ale mají velká omezení, to znamená spoustu věcí s nimi nastavit nejde, a spoustu věcí se s nimi nastavuje divně. Například i ifconfig žije z přesvědčení, že vlastně každé rozhraní může mít nejvýše jednu IP adresu, nebo možná bych právě jednu IP adresu, ale to vůbec neplatí takové rozmezení. Jako prostě jedno rozhraní, které může mít N IP adres, ale ifconfig to neumí nastavit, dělají tam takové nějaké jako podivnosti, jako ETH02.1, abyste jako udělali nové virtuální rozhraní, které vlastně neexistuje. Je to informace pro ten program ifconfig, takže v momentě, kdy už začne nějaký požadavek, tak bych doporučoval radši tyhle ty nástroje opustit a přejít na ty moderní nástroje, které jsou v balíčku, který se jmenuje IP-Router 2. Dneska snad všechny současné distribuce ho mají normálně jako výchozí. Často už dnešní distribuce ani nemají ten původní ifconfig a tak. Kde se vlastně ovládá IP, se ovládají všechny ty nastavení
v podstatě všechny základní nastavení. Místo na co je nestaty, tam příklad, který se jmenuje SS, jako socket status, který funguje podobně a píče se navíc kratší, je to kratší napsaný, takže je to na to jednoduchý přechod. Místo nastavování nějakých parametrů linky, včetně těch nastavení bridgeů, se používá se podpřítací IP, který se jmenuje IP-Link. Důležité na tom je, že všechny ty změny vlastně jsou neperzistentní. To, o čem já budu mluvit, je konfigurace jádra Linuxu, konfigurace těch sítových rozhraní, ale všechny ty změny jsou vlastně volatilní, to znamená, vy nastavíte ten aktuální běžící kernel a po restartu se všechno zapomene. Všechny ty změny se nikam neukládají. Ukládání se vždycky ještě v rámci konkrétní distribuce a není v tom ještě jako úplně jednotný systém, byť nějaké jako pseudo standardy převládají, typu jako dneska spousta distribucí desktopových má třeba network manager, takže tam by se dalo říct, že to je jako de facto standard toho, jak se persistentně ukládá nastavení sítě. O tom já tady mluvit nebudu, protože mě jde o ty nízkourovňové věci, jak to funguje v tom kernelu. A když chcete něco speciálního, tak velmi pravděpodobně vám třeba jako ten samotný network manager nepostačí a budete ho potřeba vypnout a například si napsat nějaký skript do LC local. Když ten LC local není úplně jako není úplně dneska taky podporovaný všude, ale ještě tak jako většinou funguje. S tím také souvisí, že není žádný příklad, který byste mohli jako zresetovat ten síťový stack. To znamená, že když to nějakým způsobem rozhrnete a ono to pak dělá něco a vy nevíte co a vy nevíte, co jste s tím dělali, tak nemáte žádnou snadnou možnost prostě říct, teď to chci zátit zpátky, já můžu si zase zresetovat celý počítač. Tak, pojďme se podívat na příklady toho balíčku i pro UT2. Takže ono to je tak nějak rozdělené po těch jednotlivých vrstvách toho síťového rozhraní. Takže i IP link vlastně ovládá linkovou vrstvu, takže tím jen tak můžete editovat té parametry linkové vrstvy, čili třeba změnit MAC adresu. Zní to, když si to budete hledat v manuálu, tak to vypadá jako komplikovaně, ale po nějaké mírné praxi, řekněme, to začne být jako takové poměrně systematické, že to je v podstatě většina těch příkazů funguje tak, jako byste někomu diktovali, co má udělat. No? Takže když chcete změnit MAC adresu, tak řeknete IP link set def název zařízení adres adresa. Jo? Je to trošku upovídané, i v konfigu se teda pokud udělat stejná věc trošku jednodušeji, ale vyčleně je to konzistentní. IP adres, nastavování IP adres, jo, mimochodem ten IP link vám taky může vytmořit rozhraní. Když máte nějaké virtuální rozhraní, třeba nějaký tunel nebo nějakou VPNku, třeba ten WireGuard, tak ten vytmoříte tak, že řeknete IP link create něco typ WireGuard a máte vytvořit. IP adres nastavujeme IP adresy, můžeme přidávat N adres libovolných typů do nárovolné síťové karty. IP route nastavujeme směrovací tabulku a Linux nemá jenom jednu směrovací tabulku, má jich víc. Ty další směrovací tabulky se vybírají podle nějakých pravidel, která se ovládají pomocí IP rule, o tom tady budu mluvit poměrně zevrubně. A pak je tam ten příklad SS, jak jsem říkal, něco jako nestat, prostě klasika toho, které sockety jsou otevřené, nebo které sockety poslouchají, prostě co nám tam chce komunikovat nebo komunikuje. Příklad bridge je speciální příklad pro nastavení jakoby dalších parametrů těch bridgeů. Není to pro samotné vyrobení bridge, znamená, že chcete propojit dvě síťové karty, tak aby se chovaly jako jedna společná a data mezi nimi proudily libovolně. Tak k tomu, abyste to vytvořili, nepotřebujete příklad bridge, na to vám stačí IP link, protože zase řeknete prostě, že jedno rozhraní je master, vytvoříte a pomocí IP link vytvoříte bridge a zavěříte do něj síťové karty a tím máte vytvořený bridge. Ale když chcete nastavit nějaké speciální vlastnosti, které ten bridge může dělat, jako třeba filtrování multicastu, co to dělá přes ten bridge. PC, traffic control, tím můžete dělat nastavování, řekněme, omezování rychlosti, limitu na rychlosti. Tomu se tady v téhle přednášce nebudu věnovat, to by bylo na úderní kurz, možná i víc. Tak úplně jednoduchý příklad ruční konfigurace sítě, když pojďte všechny ty network manažery a takové ty věci a máte tam síťovou kartu, která se jmenuje ETH 0, tak co musíte udělat, abyste se připojili k nějaké síti, musíte nastavit tu linku do režimu up, jo, to znamená, nestačí zapojit jenom kabel, musíte ještě tomu softwaru říct, jako my chceme tuto linku nahodit. Když nastavíte do režimu up, musíte tam nastavit nějakou IP adresu,
buď to uděláte, když konfigurujete ručně, tak ji přidáte takhle, zase jako vidíte, že to je vlastně taková jaká jako pseudověta, IP other at death, a vždycky můžete v tom IP příkazu psát jenom začátky těch jednotlivých slov, tak aby byly jednoznačné, takže ten není potřeba psát IP address, nemusíte řešit, kolik je ve slově adres R a S, protože to já si nic nepamatuju, ale vím, že tam jsou dvě D a to mi vlastně stačí. Jo, takže ono stačí na to IP A, no, protože to je to, ale já tady se pro přehlednost, jako je to kompromis mezi tím, jako psát to celé a psát to, samozřejmě, když to píšete někam do skriptu, chcete, aby to někdy třeba čet a udržovali, je dobré to napsat celé. Když to píšete na dárek, který nikde se nebude zaznamenávat, tak je, tak stejně píšte IPA, IPL a IPR, myslím, že IPR taky funguje. Já si píšu takhle těch pár písmenek, to je tak jako takový rozumný kompromis. No, takže jsme nastavili. Nastavili jsme adresu a případně ještě tam ta maska. Síťová maska lomeno 24 se zadává v tom takovém CytoStone, což je něco, co už je 25 let staré, ale některá zařízení do dneška to IPv4 potřebují takovou tu složitou masku 255.255.255.0. To u toho IP už nepotřebujete, tam je nějaký tas? Můžu jenom dotaz, jak je to se světou kompatibilitou, kdyby IP mělo přidávat nějaký nový příkaz s Ačkem, tak bylo se právě změnit. To je zajímavá připomínka, nevím, jestli jste slyšeli, když bude přijde nový příkaz, který bude začínat s Ačkem a najednou se všem jenom to píšlo jenom IP a to rozbije. No, nejspíš jo, no. Ale ta otázka je jako, nemyslím si, že by se přidala další příkaz do tohoto stále zrovna v tomhleto místě, jo. Připadá mi to nepravděpodobně, protože tam už je to jako rozdělený dané, jo, ale obecně taková věc se může stát, jo. Nejsem si člověk, jestli funguje to dopisování na začátku slov pro ty typy těch rozhraní, jo. Když třeba přidávám to wiregardové rozhraní, jestli můžu napsat IP link, add, vg0, type, wireguard a napsat toho wireguard třeba jenom vyjde, jo, jako to si myslím, že asi nejde. Funguje to jenom pro to druhé slovo. Jo, takže IPR nefunguje podle mě. Funguje a co dělá? Rau. Jo, takže dělá to, co je jako, takže dělá to, co to dělá vždycky, jasně. Takže asi se to takhle nějakým způsobem vyřeší případně. Kdyby se přidalo něco dalšího, tak to musíte k tomu říct, ale se víc to dalšího. Dobře, takže máme. Vlastní adresu známe masku po cítě, takže víme, která zařízení jsou lokální, která jsou v jiné síti. A abychom se dostali k těm jiné síti, tak musíme ještě zadat adresu brány, do které budeme posílat veškerý toho, který nepatří do té lokální sítě. To znamená, do té směrovací tabulky IP row, do té výchozí přidáme výchozí bránu a do default via skrz tuhletu adresu. Default je to samé, co 0000/0, to je jenom prostě, abyste se neustali s nulama a tečkama, tak můžete napsat default. Je to ekvivalentní zápis. No a tím jsme vlastně nastavili jádro a poslední věc, která vlastně s tím úplně nesouvisí a dávám tady jenom jako za okraj, abychom to měli nějakou kompletní informaci, většinou budete chtít ještě DNS, protože většinou bez DNS vám sice ta IP protokol bude fungovat, ale prakticky vám to nebude moc k ničemu. DNS leží úplně mimo Linuxové jádro. Linuxové jádro o DNS v podstatě řekněme nic neví, když to trochu zjednoduším. Abyste mě brali za slovo, může mít Linuxově DNS resolver, když se třeba připojeme na SSD, to přesně to jádro umí udělat a může v tu chvíli vlastně resolvovat DNS. Ale standardně prostě jádro DNS nic neví, to je aplikační úroveň, která je na Linuxu řešená v glibc. Glibc se konfiguruje na pevně dané cestě etc.conf a na jiný server tam nastavíte, takže to napíšete jiný server nějakou adresu. Všichni používají 4 osmičky, 4 jedničky, 4 devítky, tak já jsem vybral ještě další takové hezké číslo, které málo kdo zná, tohle taky veřejný resolver, ale ne, že bych ho nějak doporučoval, ale z toho mi někdo nedoporučil, myslím, že nevalidují jednostek a pokud kde jsou, takže ale aby to bylo trošku originální, jo, tak. Ještě k tomu resolve.conf, ten soubor má takovýhle nějaký formát, co v něm může být napsáno, takže tam se main server, to je ten nejdůležitější, tam může být IP adresa main serveru, maximálně 3 tam můžou být, když je tam víc, tak se berou první 3, těm dalším se nepřihlíží. Domén, místní doména, tím vlastně nastavu, tím se ten počítač dozví, jak se sám jmenuje v místní doméně.
search jsou prohledávací seznamy, že když napíšete nějaké krátké jméno, a teď je otázka, co je to krátké jméno, jo? A tohle je třeba jako věc, která není vůbec triviální, protože dřív, když bylo všechno .com, tak to bylo jednoduché, protože když to prostě nekončilo .com, .gov, .cz, .eu, tak to bylo v pořádku. Ale dneska máme ty skvělé nové TLDčka se vším, že máme třeba jako TLD, které se jmenuje Google. Jo? A proč by tam nebylo jako validní doménové jméno Google? To už může být jako úplně v pohodě doménové jméno. Napíšete prostě do něče http://lomeno Google, lomeno, já bych se dostat ke Google, proč by ne, jako to klidně může být, jo, a teď je otázka, jako, jak se s tím vypořádal vic, když tam nebude v tom méně žádná tečka, je to krátké jméno, má se to určitě tady vyhledávací cesta nebo nemá, jo, takže já to upozorňuji, protože prohledávací seznamy jsou zlo, neměli byste na ně spoléhat, jo, prostě fakt není to dobrý nápad spoléhat na to, že když napíšu krátké jméno, takže se vždycky přidá místní doména a vyzkoušíte se to z ní, protože se můžete pak začas spálit, že někdo to krátké jméno zaregistruje jako novou generickou doménu a ono se tohleto nestane. Jo, takže prostě nespoléhejte na to a snažte se nebýt závislí na tom, rozhodně minimálně, když něco píšete zase v nějaký skript, do něčeho, že se to bude používat vícekrát, tak rozhodně nespoléhejte na to, že máte správně nastavenou prohledávací místní doménu. Jsou nějaké volby, rotate, mění ty name servery, že vybírá náhodně, který se použije. Bohužel ten resolver, Glitzer, nemá žádný vnitřní vztah. Jo, on je bezestavový, to znamená každé volání je vlastně úplně nový příběh a vůbec nereaguje na to předchozí stav. Takže když tam není volba rotate, tak on vždycky zkusí se zeptat toho prvního name serveru a čeká 5 sekund na odpověď. A když neodpoví, tak pak po 5 sekundách se zeslovit druhý name server pořadí a takhle pořád. To znamená, že v podstatě jako vzhledem tomu, že 5 sekund je pro většinu dnešních aplikací věčnost, žádný, že to nebude čekat 5 sekund před prohlížečem na to, aby se něco stalo, tak to v zásadě znamená, že víc než jeden name server do toho souboru nemá co dávat. Když tam dáte rotate, tak máte jako takovou, že řekněme částečně úspěšnost, že když jeden z těch serverů přestane fungovat, tak nepřestane fungovat všechny. Když tam máte rotate a používáte VPN, která při navázání vám nezačne žrát veškerou komunikaci a vaše firma používá Split Horizon DNS, to znamená, máte některé DNS záznamy, na které chcete přistupovat, ale nejsou veřejně přístupné a spoléháte na to, že vám je vyřeší ten daný resolver, který vám do tohohle souboru byl přidán při navázání VPN a máte zapnutý option rotate a máte tam dva, tak každý druhý vám průměru nevíde. Čím se dostáváme k mému dalšímu slajdu, ale ještě řeknu tu poslední věc NS0. Občas, jako nikdy jsem neviděl, že by to něčemu uškodilo, občas to pomůže tomu, když chcete mít v aplikaci podporu pro DNSSEC a nějaké k ní dostáváte třeba SSHFP záměrem SSHčku. Tak ovšem NS0 tomu trochu pomůže. Jo, prostě použije se NS2 lavička, což je standard tady 20 let, takže by měl všichni podporovat, ale to jsme byl půl rolu Flag Day, který říkal, když nebudeme podporovat NS2, zle se potáže, zlou se potážete, takže už dneska by to měl podporovat všichni, takže by to asi mohlo být. A tady ta poznámka, kterou tady říkal kolega Michal, přesně souvisí s mojím dalším slidem. Existuje démon zase z rodiny systémy, který se jmenuje systémy resolví. A přestože jako všichni tak nějak jako je moderní ten systém D za všechny možné věci hejtovat a často je oprávněně, tak systém D resolve D jednak se snaží nějakým způsobem to vylepšit tím, že místo aby vylepšili ten stub resolver v té glibc, protože glibc je extrémně konzervativní věc, tam jsou jakékoliv změny jako procesují velmi špatně, tak udělali nějakou nadstavbu ze spaceovou, která něco dělá, dělá navíc takové věci, jako že dělá resolvování lokálních směrnic ETC host. Takže vlastně ETC host je něco, co v resolveru standardně funguje ještě předtím, než se stahá DNS, ale je to specifické pro použití glibc. A když má třeba proměž, který má svůj vlastní DNS resolver, tak nemusí nutně vždycky ten ETC host konzultovat. Takže ten systém resolve to zařídí. Zařídí speciální jméno pod tříko gateway, které vždycky míří na výchozí bránu, takže je dobré pro nějaké konfigurace, měli symbolický odkaz místo na to dozadeného domenového jména.
Kontroverzní věc trošku je, že mají akcená nemají tečku, za jsou resolvována pomocí nějaké Microsoftí šílenosti, kterou jsem nikdy neviděl, dnes to, nebo to je standard otevřený, ale používá to pokud by Windows jenom. LMNR, Link Local Multicast Name Resolution, což je něco jako Multicast 1, což se používá Apple, to taky podporuje, ale to jsou nějaký způsob jiné. Důležitá věc, a to jsem chtěl právě říct v souvislosti s těma VPNkama, ten systém DSLV umí ty požadavky DSL routovat podle nějaké konkrétní domény. Čili když máte připojenou VPNku firmě, ta VPNka má, firma má nějakou privátní doménu, tak můžete v tom systém DSLV nastavit, že když kdykoliv přijde dotaz končí tímhletou privátní doménou, tak se to má odměrovat tomu konkrétnímu DNS serveru, a když přijde prostě jinou, tak se má připojit k jinému. Takže můžete vyrobit i jako vyřešit takový poměrně netriviální problém, když máte jako kontraktor VPNky do tří různých firm, každá používá jeho privátní doménu a vy teďka potřebujete resolvovat jména ze všech zároveň. Jo, a teď jako který resolver si nastavíte, když každý si nastaví, tak vám budou fungovat ty jedny jména, ale ty jiná, jo, tak ten systém DNS-ový tohle to umí. Tak. A tím bych se jakoby zpátky zarodil zpět od toho user spaceu, zpět od toho DNS, a dostaneme se zpátky k tomu kernelu a k tomu konfigurování sítě. IPv6. IPv6, jak jistě víte, je aktuální síťový protokol, který by se tak nějak jako už dávno měl používat a pořád nějak nepoužívá. Zajímavé na něm je, že oproti IPv4, jakási minimální a celkem funkční implementace je přímo vystavená v Linuxovém jádře, nepotřebuje od vás vůbec nic, prostě to jenom, asi potřebuje jenom zapnout to rozhraní, nahodit to linku nahoru a funguje to. Takže třeba rodiče se teďka koupili televizi, která je Smart TV, samozřejmě ta televize jako z hlediska svého ovládacího menu o IPv6 se oficiálně nic neví, ale když jsem zjistil, co vlastně ta televize dělá na síti, tak jsem zjistil, že ona si bez celé jako sítě po IPv6, pravděpodobně proto, že ti vojáři toho firmware zapomněli tuto funkci vypnout, prostě ji nechali tam tak být, jak tam přišla s tím jádrem, a tím pádem ta televize teď jako funguje po 6, ale samozřejmě tu čtyřku potřebuje k životu taky. Na druhou stranu ta implementace je minimální a neobstojí v nějakých komplexnějších případech, takže dneska často, když máte network manager nebo když máte DHCPCD, tak se tady ta minimální implementace jádře vypíná a je prospěch nějaké lepší implementace v user spaceu. To je samozřejmě možné, vypnout to jde. Co se ta implementace dělá? Když přijde ohlášení směrovače do té sítě, čímž vlastně směrovač řekne tady jsem a přeze mě můžete posílat provoz, tak se automaticky nastaví směrovací tabulka, takže tam automaticky vloží ta výchozí brána a zároveň se taky automaticky umí nastavit IP adresa místní, když tam povoleno tzv. SLAAC, čili bezesová autokonfigurace IP adresy. Když se chcete zbavit těch adres, můžete použít tenhle příkaz, zase IP-6, adres, flash, vyhodit, DBTH0, odkud, a jaké scope global znamená, vyhodíme jenom ty, které jsou globální, nebudeme vyhazovat žádné jiné, to znamená, nebudeme vyhazovat ty linkové a takové adresy. Jak tyhle automatickou implementaci ovládat? Důležitá dvě ovládací řekněme, přepínače jsou. U každé sítěvé karty je AccessRA. AccessRA znamená příměj zpracování těch ohlášení směrovačů, standardně zapnuté, když to vypnete, tak v tu chvíli se přestane přijímat, tím pádem se přestane konfigurovat ta směrovací tabulka, přestanou se tím pádem konfigurovat IP adresy. Pokud chcete nechat konfigurovat IP adresy a jenom nechcete, ne, chcete nechat konfigurovat směrovací tabulku a jenom nechcete IP adresy, je tam druhý vypínáč, který vypínáte autoconf, který když dáte standardně tam jednička, když dáte nulu, tak se ty adresy přestanou konfigurovat. Když máte dvojku, když máte nastavení počítač do režimu routeru, tak se sám konfigurace vypne, když to chcete minuty, tak tam můžete žádat ještě dvojku. To je už jako na okraj. Tak a nějaké základní utility, které se používají, tak jasně máte ping, traceroute, asi víme, co je, s tím posílá, znamená se na cestu, kudy zvede. Traceroute je důležité vědět, že jsou tři, standardní asi UDPčkový, pak může být taky TCPčkový, může být taky ICMPčkový, každý může dát trochu jiné výsledky na základě nastavení firewallu různých věcí, takže obvykle dobré jako vyzkoušet víc než jeden traceroute. MTR je takové uživatelské přítelštější traceroute, a ping,
když zařízení blokuje ping, což je na IPv4 poměrně časté, tak RPingem, pokud jste na stejné segmentu, můžete zjistit, že to zařízení žije. Utilita host je na lesování DNS. IPTOP vám ukazuje, stejně jako TOP ukazuje, který proces žere jejich paměti, tak IPTOP vám ukazuje, které spojení žere kolik šířky pásma. Docela hezké, když vám to všech přenáší něco, ale nevíte co, nebo kam, nebo proč. No, proč vám to neřekne, ale co a kam, jo. Nebo co vlastně taky Teleport. TCP dám, samozřejmě to už, když chcete něco zaznamenat, nahrát. Tak, teď jdem těm více sítím. Já jsem se koukám nějak rozpovídal, takže já to musím trošku zrychlit. Více sítím zároveň. Když máme komunikaci pouze ze sousedy, to znamená, nemáme tam žádné routery v té síti, jenom přímo připojené sousedy do nějakého stejného switche, tak není asi žádný problém, dokud se na to nepřekrývají adresy. Problém je, když máme více sítí s routery, to znamená, že máme více, že bychom jako více výchozích brán, což samozřejmě už to samo o sobě, že jako ta brána je výchozí, tak asi výchozí může být jedna, nemůžou být výchozí brány dvě, respektive můžou být dvě, ale pak když budou dvě, tak jak si ten počítač musím nějak říct, kterou má teda používat více, kterou mý případně bude používat obě dvě stejně, což většinou asi nechceme. Jo? Takový typický příklad je, že máte server, který má nějaké datové rozhraní a pak má ještě druhou síťovou kartu, kterou chcete použít tam pro management, proto abyste tam dostali SSHčkem. A potřebujete, aby tím pádem obě síťové karty fungovaly, ale aby ten provoz, který přichází, standardní provoz chodil tím hlavním rozhraním a tím druhým rozhraním chodil jenom ten provoz toho managementu, aby ten provoz toho managementu nechodil tím prvním rozhraním. U IPv6 existuje strašně jednoduché řešení, které ale, jak jsem zjistil, funguje jenom pro IPv6 a pro IPv4 ne. Sice vy můžete do toho záznamu té směrovací tabulky, kterou má IP route a jdete default, tak ještě můžete dát predikát from, který říká vlastně jako ze které IP adresy máte jít a tím pádem, když je zdrojová adresa na to, tak se půjde touto bránou a tím pádem se projde tím správným rozhraním. To je úplně ten nejjednodušší způsob, jak to nakonfigurovat, který je vlastně nejvíce ohleduplný k tomu, jak je nakonfigurovat zbytek systému, takže ho nemusíte nic zálešit. Je potřeba si uvědomit, jak funguje vlastně výběr adresy, na což tady mám slide, protože máme vlastně dva druhy provozu, které se nám na počítači můžou objevit. Ten první provoz je takzvaný originující provoz. To znamená, třeba typicky otevřeme nový prohlížeč a zadáme do něj nějakou adresu www.open.cz. V tu chvíli nám z toho počítače originuje nějaký provoz a v tu chvíli ten počítač se chová tak, že za prvé místní adresu nezná. Ta ještě nebyla určena, to znamená, nejdřív hledáme, kam se budeme připojovat. Takže udělá nějaký dnes dotaz, němu vypadnou nějaké adresy, ty nějaké způsoby seřadí a vybere nejlepší vzdálenou adresu, kterou by se chtěl připojit. Na základě toho, že vybere vzdálenou adresu, ke které se chce připojit, tak se podívá do směrovací tabulky a najde k té adrese cestu. Pravděpodobně to bude ta výchozí brána. A když najde cestu, určí rozhraní, kdyby se to mělo poslat, ta data, a jak to učí, tak na základě toho zvolí nejvhodnější místní adresu jako lokální adresu. To je originující provoz. Opačný problém je, že mám na počítači SSH server a z jiného počítače se na ně připojí. To je terminovaný provoz. V tu chvíli moje místní adresa je pevně určená, je určená tím, na kterou adresu ta vzdálená strana připojila. Já ji nemůžu ovlivnit. Mně prostě přišel paket s nějakou cílovou adresu a já, když chci, aby se to spojení navázalo, tak musím odpovědět téhleté zdrojové adresy. Čili moje místní adresa je pevně daná už od prvního paketu a neměná, nemůžu změnit. A pokud se vlastně hledám, kterou cestu k té směrovací tabulce mám použít ke vzdálené adrese. Když se vrátíme zpátky k tomuto příkladu, tak tady je vidět, že vlastně pokud já nastavím tady ten predikát from, tak to znamená, že tenhle ten záznam ve směrovací tabulce se nikdy nepoužije, jestliže je to originující provoz. Protože v době, kdy se prohledává ta směrovací tabulka, ještě není známá místní adresa a tím pádem já nemůžu vědět, že tenhle ten predikát bude platný nebo ne, takže on prostě neplatný nebude nikdy. Čili pokud bych neměl v směrovací tabulce žádný záznam, který by byl prostý tohoto predikátu from, tak vlastně si nebudu být schopen navázat odchozí provoz, ale příchozí provoz ke mně bude normálně fungovat. Problém je, že tohle, jak jsem říkal, funguje na 6.
Takže je to trochu omezené, takže pak je tady ta tradičnější cesta, která je trošku komplikovanější a tam je něco, čemu se říká policy routing. A souvisí právě s tím, že těch směrovacích tabulek je mnoho, my si můžeme vyrobit další směrovací tabulku a v té další směrovací tabulce můžeme pomocí IP rule říct, který provoz má do té směrovací tabulky spadnout. To znamená, že my jsme si tady zase nahodili nějaké druhé rozhraní, tam jsme si nastavili IP adresu, nastavili jsme si zase východní směr, tentokrát bez toho prom, ale to východní bráno jsme nestrčili do té hlavní tabulky, ale strčili jsme do tabulky číslo 123. Následně musíme udělat pravidlo, a to je ten poslední závěr, a řekneme pravidlo, které se říká, všechno, co má zdrojovou místní adresu 120, tak nejdřív bude to tabulky 123. Když mě není žádnou schodu, pokračuji normálně, to znamená, pokračuje se to tradiční tabulkou. Tohle je vlastně ekvivalentní řešení stejného problému, když chceme prostě ETH 1 pouze pro terminující provoz a pouze pro nějaký management té konkrétní adresy, ale originující tomu chceme jít, aby šel tím původním rozhraním ETH 0. Ty směrovací tabulky jsou základní předefinované tři. Je to tabulka local, do které bych doporučil nešahat. To je vlastně jako cache test, která se používá interně, třeba pro objevování vlastně maximální velikosti paketu na té dané cestě mezi dvěma body. Pak je ta main, to je ta hlavní směrovací tabulka, když neřeknete jinak, používáte tahle. A pak je default, což je prázdná tabulka s nejnižší prioritou, která upřímně řečeno jsem nikdy neviděl, že by se k něčemu používala. Jaká jsou ta pravidla, která můžete v tom policy routingu vynutit? Viděli jsme from prefix, kromě toho můžete mít taky to, můžete mít tady type of service, PMMAC, to znamená, můžete si ve firewallu udělat nějakou značku k nějakému provozu, identifikovaného na základě něčeho a následně ho tím způsobem měnit jeho rozhodnutí. IIF znamená vstupní interface, OIF výstupní interface, PREF je číslo preference, to máme těm pořadí, ty pravidla v tom IP rule budou, když si napíšet IP rule, tak to vám spíše vlastně preference. Můžete taky dělat quiz range, to znamená, kteří uživatelé mají padat do té správné směrovací tabulky, takže vy můžete i jednotlivé procesy vlastně, přestože máte společný síťový stack, tak můžete jednotlivým procesům říct, nebo vynutit, že budou procesy směrovány jinak než jiné. To je mimochodem třeba věc, kterou používá Android. Když se otevřete v Androidu směrovací tabulku a tabulku pravidel, tak zjistíte, že to je úplná šílenost, že se v tom vlastně nedá vyznat. Ale jeden z výsledků toho je třeba ten, že když si připojíte v Androidu k nějaké síti s CAPTIV portálem, tak dřív to bylo tak, ještě pamatuju na první verzi Androidu to bylo tak, že telefon se dostal do rozsahu Wi-Fi sítě s CAPTIV portálem, tak se připojil a tím pádem veškeré provoz všech aplikací pustil do toho CAPTIV portálu a ten byl zavřený, protože jste ho neotevřeli, takže vlastně jste byli bez dat. No a tohle samozřejmě se lidem nelíbilo, takže dneska se tam dělají to, že umí se připojit k Wi-Fi síti, tak nejdřív zkusí, jestli tam jako funguje internet, a když si ten internet nefunguje, tak vlastně vyhodí hlášku, že je potřeba otevřít ten CAPTIV portál. A mám otevře speciální proces prohlížeče, který je oddělený od toho systémového prohlížeče a který vlastně je v jiném namespaceu, který komunikuje prostě jistý interiéry, zatímco který zbytek toho Androidu pořád jen přes mobilní data a normálně situuje. Jo? Takže vy tam máte vlastně na jednom počítači v tuhle chvíli dvě různé sítěvé cesty a každá se používá pro jednu aplikaci. A teď, když ten portál bude tady, tak on přehází ty routy takovým způsobem, že vlastně všechny aplikace začnou komunikovat přes Wi-Fi. Jo, takže tohle třeba se prakticky používá, ale říkám jako, když se podíváte do konfigurace těch pravidel v Androidu, tak se v tom nevyznáte, protože prostě to je úplná šílenost. Tak, další věc, která v Linuxu existuje a používá se jenom velmi řídka, je zvané VRF. Jestli máte někdo nějaký povědomí o síťových zařízeních, tohle je myslím konkrétně jako věc, kterou má třeba rádo Cisco, ale umí to i jiný výrobci, tak virtual routing and forwarding v podstatě řeší to, řešil se ten problém hlavně na Linuxu IPv4, že prostě drtivá většina privátních sítí používá stále ty samé IP rozsahy a že třeba když máme nějakou velkou infrastrukturu, jako třeba CESnet, který nějakým způsobem propojuje třeba i privátní sítě více subjektů, tak je třeba dost problém, že mám vlastně na jednom routeru potkají dvě různé sítě, které obě mají dostat strvé zásobě zásobě 1.1. A tohle jako úplně jako se nedá vyřešit
se úplně normálně moc vyřešit nedá, protože se nám prostě ty sítě smíchají. A Virtual Routing and Forwarding tohle to vlastně řeší nějakým způsobem, že ten provoz odděluje a jste schopni prostě na základě toho, ze kterého rozhraní ten provoz přišel, tak ho vstrčit do vlastní směrovací tabulky a tím pádem odděleně řešit to, že přece jsou stejné předpívající se zasahy, tak mají být směrovány jiným směrem. Je to takové zvláštní, používá se to fakt jako spíš v těch síťových zařízeních, která jsou vlastně postavená na Linuxu, to znamená nějaké ty open switche, myslím, že loni na Openhouse o tom tady byla přednáška, jak se ty zařízení používají. To znamená, je to, když se Linux začal používat jako operační systém síťových zařízení, tak tam se tahle věc používá. Na normálních serverech bych řekl, že to je výkonný, to nemá, tohle je docela šílené. Co ale na normálních serverech lidi mají, protože to je mnohem méně šílené a mnohem více užitečné, jsou network namespaces, čili, protože určitě víte, že jenom jsou mý kontejnery, říká k tomu LXC, LXD, případně Docker a tak dále, je spousta, pořád je technologie, která je založená na takzvaných namespacech a namespacy se dají používat i bez, se dají používat i samostatně, nemusíte používat zároveň všechny, takže nemusíte použít úplný virtuální stroj, jenom, ale můžete třeba pro nějakou konkrétní aplikaci oddělit její síťový stack do jiného namespaceu. Takže tady máte třeba takový hezký příklad, že vlastně síťovou koupu kartu je to 0, chci třeba nepoužívám, jsem připojený WIFI, a chci síťovku je to 0, připojit do jiné sítě a nechce do mě rozdělat dostávající síťovou konfiguraci. Tak já můžu si založit nový síťový namespace, IP net NSL a do testování, následně říct té síťové kartě ETH 0, že se má přesunout do hned na testování, to v ní nezmizí, ta síťová karta, ani nebudu vidět to výpisu normální, tom standardním namespace, protože každá síťová karta může být nejvýše, nebo musí být právě v jednom namespaceu. A pak já můžu vlastně do toho namespaceu jednoduše vlíst, takže řeknu IP NSE exec, testování a co, takže třeba bash, a v tuhle chvíli se mi vlastně spustí nový bash, a v tom běží, když já si prohlížím síťové karty, tak vlastně neuvidím žádnou síťovou kartu, jenom tu jednu, kterou jsem zapřesunul. A loopback. Loopback je v každém namespaceu a ten je vlastně speciální. Ale vzájemně se nevidí, není možné komunikovat mezi těmi namespaces síťovými. Když budeme komunikovat mezi namespaces, musíme si pořídit něco, čemu se říká virtual ethernet pair, kde vlastně dostanete dvě rozhraní, které spolu jako mají mezi virtuální drát, ale pak můžete jedno z těch dvou rozhraní přesunout do namespaceu a tím pádem si můžete komunikovat mezi dvěma namespaces. Takže tohle je způsob, kterým můžete jako velice snadno si postavit třeba nějakou, třeba vím, že kolega, co vyvíjí rutovací daemon BIN, ten příklad, že takhle testuje vlastně ten směrovací daemon, aby nemusel mít spoustu virtuálních serverů, tam má jenom jeden počítač a na něm má prostě spoustu namespaceů, které jsou spolu nějak propojené a on tím způsobem může testovat nějakou netriviální infrastrukturu. No, případně z toho, když prostě chcete mít třeba, já nevím, říkal jsem, měřící zařízení, které měří WiFi a zároveň připojené dátovou sítí a chcete, abyste mohli na té WiFi sítí pustit developer klienta, ale vám nerozbil to síťování té dátové sítí, tak jenom všechno WiFi přesunete do namespaceu a tím pádem vám vlastně neovlivní provoz. Tak, na co se často zapomíná, když chcete směrovat, to znamená, když chcete, aby ten počítač Linuxový předával data na jiné rozhraní, než ze kterého přišli, to znamená předávat data, která nejsou určená jemu, tak je to potřeba zapnout, tak výkonným stavu je to vypnuto. Dělá se to tím systcpl pro IPv4, systcpl net IPv4 forward, obdobně pro IPv6. Další věc, že privátní adresy na internet patří. Velmi často se setkávám s tím, že máme server, kde prostě je server normálně s veřejnou adresou a uvnitř toho serveru jsou nějaké VPNky a nějak tam běhají privátní adresy. No a občas se stane, že ta VPNka spadne, a najednou prostě ale ty aplikace, které tam komunikují té privátní sítě, tam jsou pořád. A oni tím pádem se začne dít, začne ten provoz těch privátních adres chodit na výchozí bránu. On to někdo dřív nebo později zahodí. Ale upřímně řečeno, když je to v té privátní síti, většinou je to tam proto, že to je nějaké privátní a kdo ví, jako, kdo to všechno jako uslyší. Takže doporučuji rozhodně udělat to, že vlastně do té směrovací tabulky si přidáte speciální záznam typu unreachable, na nějakou jako málo specifickou, to znamená velmi obecný rozsah adres, který vám takhle třeba pochytá veškerý rozsah 192.168. Takže v případě, že
vám spadne VPN, tak ten provoz se nebude snažit odejít tou výchozí branou, ale místo toho prostě se okamžitě zahodí jako nedostupný, protože prostě víte, že to nedává smysl tyhle ty privátní adresy poslat výchozí branou. Obdobně pro šestku. Pro šestku je to ještě složitější v tom, že to nejsou privátní adresy, jsou to veřejné adresy, čili většina těch adres je dostupných. A když takovou věc neuděláte a vypadne vám někdy nějaký směr, tak se pak stane to, že přijde paket internetu a začne se takhle točit mezi posledníma dvěma, protože vlastně to každý předává svému dalšímu směru a takhle se tam na konci začne jako zvonit mezi posledníma dvěma hopama. Já více často to IPv6 vidím. Teda i u veřejné IPv4, ale veřejný IPv4 je tak málo, jsou většinou všechny nějak rozhodně vyčerpané a funkční, ale IPv6 těch adres je hodně a stává se to poměrně často. Je to nepříjemné, protože to je krásný zesilovací potenciál, vypšlete jeden paket a on se vlastně na té poslední lince znásobí, řekněme 60krát, protože tohle je standardní 64 třeba u Linux. Tak, praktický příklad z Wireguardu. Tak, možná jste slyšeli, že Wireguard je nějaký nový VPN protokol, který přenáší IP a tak dále všechno na UDP zprávách. Má mimo jiné velmi efektivní implementaci v jádře Linuxu, takže přímo v jádře dokáže se chovat, dokáže ty věci dělat efektivně bez nějakého mnohonásobného kopírování dat do interfejsu a zpátky, které má velký dopad na výkon těch klasických VPNek. Používá podobně jako SSH autentizaci veřejným klíčem. Každá strana má veřejný klíč, privátní klíč, ty veřejné klíče si mezi sebou mění a pak si to můžou posílat. Ty klíče mají vlastně s IP adresami, takže vlastně vždycky přesně víte, která IP adresa má který klíč a když přijde něco z toho podepsané tím klíčem s jinou IP adresou, tak je to zahozeno, takže těm IP adresám pak můžete důvěřovat stejně, jak důvěřujete těm klíčům. Má to právě hezký spolupráce s těmi namespaces a moc pěkně to řeší problém, kterému se říká Cyclus VPN, nebo já tomu tak říkám, nenašel jsem nikde žádné pojmenování. Co to je ten cyklus VPN? Problém VPN je v tom, že to je síť, která běží před jinou síť. A často vy chcete do té sítě VPN směřovat veškerý svůj provoz. Ale veškerý, to znamená včetně toho provozu té vlastní VPNky, což pak, když se nepovede, tak to znamená cyklus, který neskončí dobře. Takže vy musíte nějak zařídit, aby ty samotné VPNky procházely mimo tu VPNku a všechno ostatní, aby šlo tou VPNku. Což je trošku komplikované, to obvyklé řešení, které se používá je takové, že necháme tu výchozí bránu tak, jak byla a přidáme další dvě nové výchozí brány, které budou jako trošku specifičtější, takže místo 0000/0 dáme 0000/1 a tím pádem jako delší schoda, delší prefix se uplatní jako preferovanější, takže přidáme místo jednoho záznamu dáme 2 0/0/1, který nám pokryje od 0 do 127 a 128/1, který nám pokryje od 128 do 250. A ten nám míříme do té penky. No a pak ještě musíme zařídit, aby ten provoz tomu původnímu koncentrátoru nám chodila tu původní bránu, takže přidáme ještě specifický směr cílovou adresou toho VPN koncentrátoru a původní výchozí bránu. Takže tohle to je jako způsob, který se používá VPN, OpenVPN, když řeknete, aby vám přesměrovala provoz na aby nám přesměrovala provoz do VPN. Tak. Jaký je s tím problém? Problém je s tím, že když vám spadne to fyzické rozhraní, který ta VPN šla, tak se to zaciklí, protože v tu chvíli vám vlastně vypadne ten specifický směr k tomu koncentrátoru, protože ten byl součástí toho rozhraní, které spadlo. A jak vypadne, tak se vlastně začne provoz té VPNky spát do té VPNky samotné, tím se vygeneruje další provoz té VPNky, takže třeba mě se vždycky na počítači rozlučí větrák naplno, protože prostě se testuje, jak rychle to dokáže šifrovat, protože vlastně každý nový provoz se zašifruje a pošle se a tím se následný ten provoz, který se má šifrovat. Tím pádem se to samo z toho nevyhrabe. Vyhrabe se to z toho až tak daleko, když se zvykuje, že ta VPNka spadla, tak se vypne a zapne. A tím, že se vypne, tak se to zase jako rozchodí ta původní sítě, když se zase bude zapnout. Takže když jste na nějaké VPN, která se pravidelně odpojuje, tak je to velmi nepříjemné. No a pak ještě teda takový vedlejší efekt je, že provoz nikdy k té IP adrese VPN koncentrátoru, ale k jiné služby než ty VPNce, tak vlastně neprochází VPNkou, protože jde tím stejným směrem. Wireguard tohleto řeší strašně elegantně, a to se mi na něm velice líbí. To byla vlastně motivace, když jsem tuhle přednášku připravil, ale dostal jsem se k tomu až po 40 minutách. Wireguard to řeší tak,
že vlastně on na tu původní směrovací tabulku vůbec nesahá, ale on vyrobí do nové tabulky, vrazí výchozí směr, který vede všechno skrz Varda, to znamená dual tohle je default vlastně, def to znamená skrz Vargar. Ten Vargar sám o sobě má funkci, že dokáže u všech svých paketů nastavovat format. To znamená, on vlastně nějakým způsobem všechny ty pakety, které jsou nutné pro provoz toho Vargaru jako takového, tak označkuje nějakým speciálním značkou. A tahle ta značka, jak jsem říkal, může se použít v tom policy routingu pro generování pravidel. Takže on tam pak přidá pravidlo, které říká, když tam není tahle značka, tak to všechno strčí do téhle tabulky. Čili když to není můj vlastní provoz, strčí do téhle tabulky, kde je jediná cesta směrem té výchozí brány. A jenom když tato značka je, tak se použije ta výchozí tabulka a tím pádem to ten provoz toho vlastního Vargarda nikdy nespadne do toho Vargarda. To poslední věc je, že ještě můžete komunikovat s lokálníma sítěma. Jo, tady jsem chtěl ještě ukázat tu jednu věc, která se u toho policy routingu dá udělat. A sice, že vy tady řeknete, chci bez jakékoliv podmínky použít tabulku main, ale suppress prepixels 0 znamená, z té tabulky main chci ignorovat výchozí bránu. Znamená, pokud je tam v té tabulce směr, který má délku prefixu 0, to je to suppress prepixels, tak to znamená takový směr v té tabulce ignoruji. Jo, takže mi tady říká, použijeme celou tabulku, ale výchozí bránu ne. Tím pádem jsme schopni zkomunikovat s lokálně připojenými sítěma mimo VPNku, ale ty jiné sítě jdou všechny VPNkou. Jak funguje ta kompatibilita s namespacy? Když vlastně najítali toto rozhraní Vargarda, tak se otevře UDP socket a vytvoříte síťové rozhraní. A ten UDP socket zůstane ležet v tom namespace, ve které jste ho vytvořili a nikdy se nepřesune, ale to rozhraní nemůžete přesunout. Takže máte tady dva scénáře, jak to můžete použít. Ten první je ten, že máte nějakou kritickou aplikaci, které chce být 100% jistý, že vždycky bude komunikovat se Vargar a nikdy přes nic jiného. Tak to uděláte tak, že prostě otevřete Vargar v tom výkonním namespace a následně ho přesunete do nějakého chráněného namespaceu a aplikace pustíte v té chráněné namespaceu. Ona tím pádem uvidí jenom to rozhraní Vargardu, máte jistotu, že všechno, co z té aplikace vyleze nebo co do ní přijde, tak přijde skrz Vargard, protože to nikam jinam nemůže, protože nic jiného tam v tom namespaceu není. Druhá varianta je taková, že chcete celý svůj počítač nějakým způsobem schovat bezpečně do VPNky a můžete udělat tak, že všechny obyčejné sítěvé karty přesunete do nějakého namespaceu, a z toho své východní namespace si necháte pouze rozhraní Vargaru, takže vlastně to otočíte ten přístup, co je vlastně v tom východním a co je v tom chráněném. Tohle je trošku samozřejmě problém to konfigurovat, ale teoreticky je to možný, s nějakou trochou snahy se k tomu dostanete. No a poslední věc, která tady mám jako takovou ukázku, Cloudflare spustila si před měsícem něco, co se jmenuje VARP, a je to vlastně právě VPNka, která je zapostavená na drobným opravem Vargardu, je nadarmo aplikace pro Android a iOS, ale samozřejmě trvalo jenom pár hodin, než někdo jako rozlusnul ten protokol, kterým se dělá to negociace a tím pádem je možné si to pustit v zásadě kdykoliv. Máte nějaký problém s IPv6, do toho nebudu úplně zabrušovat, přímě řečeno drtivá většina VPNek má problémy s IPv6 například, takže vůbec neví, co to IPv6 je, takže tohle je celá pořád lepší případ. Tady je nějaký človíček, který to vlastně hnedka loutnul a zjistil, jakým způsobem to komunikuje. No a já jsem pak na to sednul a tady je můj tweet o tom, jak to prostě jsem to skript, který on napsal pro iOS Beši, tak jsem přepsal do trošku lepšího Beše, nebo ne, ten Beše stejný, ale přepsal jsem to k ovládání vlastně v Linuxu, zase kterýkoliv je ten nástroj VG Quick, což je standardní nástroj Vargardu pro nastavování VPN. Asi před týdnem jsem to ještě přepsal do Pythonu, kde už ten kód je to užitelný, kde už je trošku méně magické, co se tam vlastně děje za výměnu těch klíčů. Takže v podstatě jenom musíte vytvořit účet a poslat tomu klostadu svůj veřejný klíč. Oni vám pošlou svůj veřejný klíč a tím to máte nakonfigurované. Tak, já se tady pokusím teďka vám to ukázat jako praktickou ukázku.
chvíli počkáme. No, už to je. Tak. Takže prakticky, když si podíváte na ten můj skript, který jde, ten, já ho tady někde ukážu, já to možná ještě zvětším trošku v DLS2DCP. Já vám ukážu ten Python, protože ten je aspoň trošku jako, myslím si, že trošku lepší. Tak. Tak tady se nějakým způsobem vlastně tady se nějakým způsobem zaregistruje účet, tady se vytvoří nějaký pár klíčů, tady se ten klíč pošle tomu cloudplayeru a tady se vygeneruje konfigurační soubor a pak možná se řekne, když se chce připojit, napiš tenhle ten příklad. Tak. A já ho teda tím pádem tady, takhle. Teď ho teda spustím a uvidíme, co se stane. Jo, a tady vlastně vidíte, co ten WildGuard dělá, je to přesně to, co jsem říkal, co jsem tady ukazoval na těch slidech, jo, že on vlastně tady nastaví nějaké adresy, a tady nastaví ten pvmark, a tady nastaví ty pravidla ze směrovací tabulky, takže když já teďka dám IP rule, tak tady bude krásně vidět, jo, přesně to jsem říkal, to znamená, tohle to pravidlo říká, že se má použít hlavní směrovací tabulka, ale vynechat z ní ta výchozí brána. Tohle pravidlo říká všechno, co není označené tímhletím. Takže tohle značkou, tak se má projít ze tabulky 50.820. Když se podíváme IP row show table 50.820, tak nám tam vidí jenom ten jediný záznam default DFVGCP. A pak je tady ta výchozí směrovací tabulka, se kterou se vlastně nijak nehýbalo. To je pořád původně, jak se je připojený k Wi-Fi. Tak, a teďka zkusíme, jako jestli to znovu bude fungovat. No, a jestli jako je bývá generální efekt, tak skutečně jsem objevil, že to jako nefunguje úplně tak spolehlivě, jak by člověk čekal, takže teď to třeba zrovna úplně nefunguje. Ale zajímavé je, že když já teďka dám jako down a up znovu, tak to fungovat bude, čili já stálím na to, že to je udělané tím, že prostě ten cluster, na kterém to software provozují, tak prostě nefunguje úplně spolehlivě. No, říkal jsem si, že se mi to stane na Linuxu před měsícem, když jsem tohleto dělal, tuto ukázku, a nestalo, ale stalo se mi to tady, takže myslím, že zákon schválnosti platí. Nicméně to byla taková lehká ukázka, my jsme se dostali na konec přednášky, takže já bych vám poděkoval za pozornost a slidy samozřejmě jsou vystavený na mých stránkách a možná si máte méně nějaký dotaz, poslední můžeme stihnout ještě. Ale velice krásný, protože ve chvíličku začínají vaše přednášky. Vidím, že není žádný. Takže děkuji moc krásně.